Ahoj, mé jméno je Richard a já vás vítám u nového videa a prvního videa v prosinci na tomto kanálu, protože jsem zatím nic v prosinci nenatočil a všimnul jsem si, že už je druhý advent a já jsem vám na příběhy nebo příspěvky dal, že plánuju o Vánocích natočit teďka v prosinci nějaký vánoční sety, abych si taky doma udělal nějakou dekoraci a aby jsme si to trošku udělali vánoční tématiku. Tak 2 kalendáře z Lego City a Star Wars už natáčím ve shortech, ale zbývá ještě 5 setů, který si chci natočit takhle klasický video, kdy si je postavím s váma, ale už jsem si všiml, že už je druhý advent, včera byl, pro vás to bude, pokud to vydám zítra, takže 2 dny. A všiml jsem si, že zatím nic nemám, takže musím teďka trošku zintenzivnit to natáčení a vydávání videí, takže se těšte, že trošku bude teďka víc videí. A dneska se jdeme kouknout na tuhle krásnou kitku z tématu Botanical. Je to vlastně číslo 10370, má 608 dílků a jmenuje se Vánoční hvězda, takže je to taková vánoční kytička, krásnej, vypadá nádherně, krásnej, bude mít květináč, ty květy jsou nádherný. Když se koukneme ještě na druhou stranu, tak bude 22 cm široká a vysoká 21 cm a to je asi všechno, co bych tomu řekl, těším se na to. Jdem si to otevřít a kouknout, co je uvnitř. Určitě mi napište, jestli máte doma nějakou Lego dekoraci nebo celkově nějaký vánoční set. Určitě mě to zajímá, takže pište a my jdeme na to. Tak a set máme vybalený. V setu se celkově nacházelo 6 pytlíků a jeden návod. V návodu je na začátku nějaký informace o té dané rostlině a potom už se jde na samotné stavění a pak na konci tam už vlastně není nic. Takže to je celý, moc se na tu stavbu těším. Bude to první Lego s vánoční tématikou, který budu doma mít a jdem si ho teda postavit. Máme postaveno a já musím říct, že je to úplně super, je to nádherný, líbí se mi to, kytka je teda kompletní i s květináčem, stavila se mi teda velmi příjemně, první 2 pytlíky se stavěl jenom květináč a potom se začal samotný ten stonek a pak ty květy a vlastně takhle, když se pak poskládá, tak celá rostlina, ona se pak tady bude dát ještě různě nějak upravit ty listy, to stejný. Vlastně všechno jde na tom skoro pohybovat. Jediný ty květy jsou tady vlastně ty 3 velký, pak 2 z 2 stran malý a dole ty listy, tak to je takový opakující se. Třeba ty 2 velký květy a každým potřebujete 5 těch listů, pak 5 těch okvětních lístků a 2krát to musíte dělat, takže 10. Takže je to docela se opakující, ale jak říkám, stavilo se mi to velmi příjemně. A jako dekorace to vypadá rozhodně nádherně, tady můžete zase porovnat, no já jsem to ještě zkroutil, ale prostě je to teda docela velký, na výstavce to bude nádherně vidět a určitě doporučuji, kdo by o to přemýšlel o tom, jestli si to chce koupit, tak doporučuji příjemný stavění a i krásně to vypadá. Takže já za mě mám první vánoční set hotovej, můžete se těšit v blízké době na další. Už předem vám prozradím, co to bude to ten vánoční věnec s tou svíčkou, moc se na to těším, bude to menší set, asi než tenhle uvidíme jak na ty rozměry, ale vypadá úplně nádherně a na to se těším. Takže já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud ano, budu moc rád, když mě ohodnotíte kladně pod videem, ať už lajkem, komentářem nebo sdílením a hlavně chci vám moc poděkovat za odběratele, který přibyli. Měl jsem to říct spíš na začátku, ale kolik máme? Přes 30 a to když jsem viděl poslední video, tak jsem měl 8-7, ale díky těm shortům z těch adventních kalendářů mi přibylo takových nových sledujících, takže moc vám děkuju a doufám, že vás bude bavit
i další sety, mám toho připravený opravdu hodně, takže se máte na co těšit. To je ode mě pro dnešek všechno, mějte se hezky a u dalšího videa ahoj.